Ahoj a vítejte na Snews. Tohle je Pix, chytrý batoh, který má tady pod povrchem matici diod a ovládáte jej přes aplikaci ve smartphonu. Tak se na něho pojďme blíže podívat. Těch diod je tam konkrétně 320, je to taková matice 16 na 20 pixelů a ty RGB diody můžou zobrazovat nějaké obrázky, animace, případně i widgety a jsou zde i asi dvě hry. Já už jsem spárovaný přes aplikaci Pix, takže si jenom zapnu a už jsem si sem nahrál takovýho smajlíka. Já si můžu v aplikaci vybrat i nějaký jiný obrázek, dám upload, počkám nějaký 3 až 5 sekund a teď tu mám takové pěkné pivo. Pokud jde o ty animace, tak to jsou v podstatě takové animované gify, by se dalo říct. Já zde můžu jednu vybrat. Se nahrává o malinko déle a máme tu animaci. Ty obrázky nebo animace si můžete i sami vytvářet. Přímo v aplikaci máte plátno, takže vyberete pouze dát nový obrázek. Můžete zde něco nakreslit, něco trochu lepšího, než jsem právě udělal já. Dáte upload tu backpack, opět počkáte pár sekund a to, co nakreslíte, tak se objeví na batohu. Může to být i animace, tam potom určujete počet frameů a nějaké to zpoždění mezi nimi. Kromě obrázků a animací jsou zde i nějaké ty widgety. Jeden z nich je například denní čas, takže váš batoh funguje jako hodinky. Spíše tedy pro ostatní, protože vy ho máte na zádech. Další zajímavý widget je bike, takže když jedete na kole, pustíte si něco takového. Pokud byste ten telefon měli na řidítkách, tak v tom widgetu můžete i naznačovat směr, kterým jedete, případně zmáčknete stopku. Ten blinker má i vlastní vracečku, takže po pár sekundách přestane blikat a vrátí se do původního ukazatele běžné jízdy. Těch přednastavených obrázků animací je poměrně hodně. Některé jsou již v aplikaci, některé si stáhnete, ale je to zadarmo. Nicméně ten batoh sám o sobě příliš levný není. Samozřejmě chodit po ulici takhle s obrázkem, to je určeno spíše pro mladší uživatele. Nicméně, pokud jedete na kole nebo na koloběžce, tak ten widget, který zobrazuje cestu, případně i ukazuje směr, tak je docela zajímavý. Pokud jde o technickou stránku věci, tak těch 320 diod má spotřebu v jednotkách wattů, pokud to dáte na maximum jedno bílé plátno. A pustíte tam bílou barvu, která nejvíc žere, tak ta spotřeba je asi 7 W, respektive při nějaké animaci to bude asi 7,5 W. A pokud to stáhnete, je to níže, třeba 2-3 W. Ale pokud to vypnete, tak ten batoh stále musí být aktivní, protože nemá žádný vypínač. Vše se ovládá přes aplikaci, tak stále musí být Bluetooth napřímo a ta spotřeba je potom asi 0,5 W. Což znamená jednu takovou trochu nemilou věc, že pokud powerbanku neodpojíte a necháte ho doma třeba přes noc, přes dvě noci, tak je schopný powerbanku vybít. Batoh, přestože tam má nějaké ty diody, elektroniku, tak není vůbec těžký. Já jsem naměřil bez powerbanky, tedy 880 gramů. Uvnitř je jeden velký prostor, je tam kapsa na notebook, jsou tam nějaké boční kapsy, ale opravdu ta hmotnost je srovnatelná s běžnými batohy, které nejsou chytré. Ta cena je poměrně vysoká, je to asi $259 a nekoupíte ho přímo v českém obchodě, ale dá se na stránkách výrobce objednat a dováží ho i do České republiky. Tak toto je Pix, chytrý batoh, se kterým vás na ulici jen tak nikdo nepřehlédne.